Rage, push, fang, 1000 trofy. Jo, říkám, nebo slyšíte dobře. Jo, z Brawl Passu jsem si ho koupil za brawlerky, nevím, co to je, čekaj. Brawlerky. Takže, prostě ho mám. Pušnul jsem ho na 761 hned za první 2 dny, koupil jsem si skin. A teďko chci dát 1000 trofy, takže byl bych rád, abyste se na tohle video koukli. A my jdeme na to. Ready to be our star, wish together. We got a power up and take you in the fight. Au. Když se tam vzal Ali. A dneska mi padl Luckiest, který už jsem otevřel a padla mi z něj prostě špatný věci. Nebo jedna dobrá věc, ale to ukážu až potom. Jedna mega dobrá věc. Au. No, tak jdu vám ukázat tu věc, co mi padla. Je to skin, Star Patrol skin. A to brawlera mám dokonce na 210 párku. Star Patrol B. Nechápu, kámo. Jaže, no, tak to bude, nevím, třeba Star Powerka. A najednou se to něco točilo. Vidím tu helmu. A že, to bude nějaký skin. A najednou se to dotočí. A tam, že Star Patrol B. A že, oh my god, mě to padlo. Takže mám mega lucky. A to jsem ještě hrál s týpkama. Trea. Takže tak. Dal jsem rush, proto mám 700 pare. Jinak jsem měl asi 520. Jo. Takže tak. Dave, jsem to nějak přečetl. Pedro. Dobrý, mám ho. Tady bude ten. Nikdo. Beautiful. Starbucks. Bye bye. Dobrý. Kámo, to je kit. Ne. Já mám Star Patrol kita. No nic.
Jaže, ten kit... No, zradil mě. Neměl jsem týmovat. B. Proč bys si zbral Diamonda? Kdyby si vzal aspoň Mythika, kdyby ho měl. Ne, ty si vymeš Diamonda, protože nemáš žádnou plestis, i když máš 28 kvintilionů, vole. Nevím, možná vlastně přes dny. Jsem zapomněl úplně. Dík. Hej, kámo, já tě zabiju. Fang. Tak pojď Fang proti Fangovi. Fang proti Fangovi. Já na tebe chci skočit. Fange. Fangu. Fange. Oh, Starnova! Starnova proti Starnově. Kdo vyhraje? Starnova 1, to jsem já. A vyhrál nikdo. Sirius je tak úplně no skill, že jsem prohrál. Jubi, jsem fyzik. Ten fyzik. Dejte like a odběr a to dám. A najednou. Vy jste ho nedali. Kdo kouká na fyzio, kámo? Normálně, nevím, je úplně vymaštěný. Nevím ani kolik je 20 plus 1. Kdo to ví, napište do komentáře. Samozřejmě je to 21, ale... Jo, takže ty takhle na mě, jo. Nevím, co jsi smyslel. Ember B. Beautiful. Starnova. Ne, to je Juju. Ne. Teď to nevadí. Tak máš byl, no. Ale já mám... Co? To ani nevíš, že existuje. Nice. Takže vin. Hele, tak dám těch 800. To mi teďko vyjde přesně 800, když vyhraju. Tak dám 800 a potom končím, jo. Protože chci mít míň jak 10minutový video, aby jsem to mohl vydat. Ne, já to můžu vydat i tak, ale prostě, jak jsem dělal to 23-minutový video, o čem nevíte, tak to nešlo vydat. Protože to bylo moc dlouhý. Takže... Nebo nevím, proč to nešlo vydat, ale... Asi protože to bylo moc dlouhý, no. Ale já většinou točím i třeba hodinový, který taky nejdou vydat, ale že... No to je jedno. Aha, jako ten kytek má ten ocas nahoře je nejlepší. Nebo co to je asi buggy, protože takhle by to nemělo být 100 pro. Stop, Patrol! Au. Jejda! Vůbec jsme se nezabili navzájem. No, tak lidi, bye. A já končím teda. Ještě v příštím videu budu pushovat Bibi na buď to 1750, nebo se vůbec nepohnu. Ale to nevadí. A nebo 2000, ale spíš 1750. Takže určitě se na tohle koukněte, abyste o tom věděli. Dejte like a odběr. Samozřejmě mi napište do komentáře, co mám pushat příště, protože 75 brawlerů můžu pušnout. Jo, ale prosím ty nízky nepište na jako třeba prestižku, to bych nedal. To by muselo být aspoň na 3 díly. No,
to je jedno. Já teda končím. Tady vám dám kopačku poslední. Ješukej, to nedáváš.